Ale lidi, čauky, čauky, čau, čau, lidi, takže jdeme zase pokračovat ve hře SpaceX a budeme zase muset ničit nepřátelé a jdeme se vydat dále v prozkoumávání těchto lodí. Takže jdete hrdina Afekta. Je, hra SpaceX, nám tady skýta samozřejmě. Nakupování například, takže to bych chtělo rozhodně pořídit třeba něco místo této zbraně už pomalu, tak uvidíme, jak se ty peníze nashromáždí. Já vím, že jsem v minulém díle říkal, že chci nakupovat nějaké ty biochipy Versality, takže biochipy Versality, to bych chtěl rozhodně tady místo těch, tedy jinak univerzální čipy, které umožňují dát hrdinovi do všech schopností, tedy do statů, tedy hodnoty, místo knowledge, strange. Ty biochipy Versality přidávají ke všem atributům a to by bylo tady. Takže ty biochipy ty zatím žádné nemám. Já to pak budu zase protáčet. Dobrý, takže jdeme tedy proti příšerám. Co takhle si dobít energii, co hrdina na můj domy. Protože on si nedobí sám Afektax. A jdeme zase pokračovat, určitě se těšíte, já také. Takže, nejdříve dotočím SpaceX a pak se budu věnovat nějakým jiným hrám. Teď potřebuji zahodit zbraň. A jdeme ničit, ale nic konejí, takže třeba se mi tedy podaří z nich něco získat, tam už vypadávaly články, takže ti budu určitě chtít, to rozhodně. A ještě další, ale nic konejí, příšery, honem zbraň, jdeme ničit, musím rozstřehnout nějaký, jasně, tak jdeme. Bizarní, ty nedělají hrdinu, nebo zvlášť velký problém, snadno je zničí. Rozsyká a to zabíjí svým mečem. Uje, on je tady zna. Je tamhle ten, takže k němu takhle pošlu příšeru. Ještě tohle. A oni ho týkon budou zničit. Takže já je vezmu na něj. Budu týkon chodit, aby hrdinovi nedošlo běhání hned. Takže ještě to dá tohle. Oni už se o něj postarají, řekl bych. Takže vidíte, je to ten silný, ten nepříjemný. Jak si s ním nedokážu poradit, příšery. Dobrý, takže vezmu jednoduše a Combat Sling, to je prak. Prak zrovna nebudu potřebovat. Takže jdeme tady na Freezer proti příšera. Tak, nejdříve je rozdělím, že zničím tady tyhle stěny. Tak, jdeme. Ještě tady jdeme nic dělat. Zrovna došly články, nedá se nic dělat. A on je za mnou. Jo, v pohodě, tak jdeme. Tak pojď, jeden střel, dobře, další tady, tak tu máš, tak tohle zmrazím a hrdina mi bude nic měla, tak, a ještě vyčíme, yes, tak krásně ničím příšerný. Jo, tak ničí, tady Alenku půjde zase pěstně. A tak. Jdeme ničit.
nich nic úžasného nebude. A články, je články aspoň, tak to je dobré. Dobrý. Takže ještě tady články. A... Dobrý, takže zase zbraň. To by bylo pozbírané. Snad bych měl ty tak nějak všechno. To je fajn. Tak. A jdeme zase pokračovat. Kde se tak vydáme, to ukáže mapa. A tady je potřeba jít do těch červených dveří. Takže jak to vypadá s kartou, tu mám, takže... Já už se chci podívat do dalšího levelu, takže už to nebudu nějak dál zdržovat a prostě se tam vydáme. A to se tam jde takhle, dobrý, takže tady to projdeme a jdeme. Jej, zasloužím hru. A ty červené dveře, ty by měly být tady, tak jdeme. Jdeme tady do červený dveří, pojedeme ještě kousek, yes, neměnčit. A to je příšerý, teratoma, zkusím teratomu, a crossbow, takže teratoma je už mrtvá, jdeme zase pro další. No, poté je příšerý, poté. Teratomy. Tak. Já jsem přivedl více těch příšer a ono to bude aspoň tím pádem. A příšery opět budu zase muset být ničený. Tak. Oh yeah, armored killer. Já jsem si tady armored killer. Co ty si nemyslíš? Co tady děláš? Yeah. Tak. No. Jdeme zase, pokračujeme. Myslím, že tady ty kostky, ty vypadají velice dobré. No. Yes. Ten. Další by zase chtěl něco dělat, další by chtěl zase něco dělat, to zase otrvá. Prostě musí hold sundat. Takže jdeme zase. No. A tak, to máš ty. Už jsem přišená. Jak se jmenuje další level? Desert Horror, hele, další. Zase se jmenuje Desert Horror. No. Tak, zahodíme zbraň, jdeme rozšvět tady kokony. Vždycky rozšvíváme tady kokony. Je, mohli ty gun, to je dobré. A oni teď střílí magnetiganem, tak ne, tak to já zahodím, tak nemější příšery, zase pěstně. Zničíme. No, tak zbraň prosím pěkně, krása. A jdeme se vydat zase dál, Tak, jsem byl tady, jdeme. Desert Horror, oh yeah. Very nice. Tak, jdeme ničit, čur, jsme příšený, takže jdeme.
jenom už přibíhá, dobrý. Takže dobrý. Tak, přesíme. A tady ještě ne. Tak, co to tady? Tady to má. Tady to má dostat, když to dáme přímo do ksichtu. A tu máš. Tak. Ha, index, yes. Tak to je krása. No. Tady to má jedna byla odpravená. Hurá, zrovna, hurá, Ujej, tak teď to nějaký hodně hnusí husák. Co to bylo? Satanic spawn, to je nějaká příšera satanic spawn. Tak to je tedy krása. Satanic spawn, ne, pojď. Ne, to není satanic spawn, to je to má, tam to nevím ještě jak se jmenuje, na to jsem se nějak nekoukal. Tak. Takže co ty, jak se to příště jmenuje, jdeme zjistit. Medmonstr. Zajímavé. Tak už běží Medmonstr, takže freezer. A Medmonstr, ale on není zase tak silný. Tak, teď je po něm. Dobrý, není nějaká z těch silných příšer. A teda to má zavítelné k nám, Takže tady zpřihám popřehází zbraně. A teda to má rizu nabojovat, to je slabá teda to má. No. Tak dáme tady, tady to takhle sáň. A jdeme zase ničit. Tady to nejde zničit, teda to má. No, mě by se líbilo, kdyby třeba hrdina ty příšery, kdyby je přetaz ničím pěstně, tak. Ale ono to moc nejde, dává teda tomu pěstně. A teda tomu už utočí, ta by byla zničená. Takže by hrdina rozkrapála ty mrtvoly, to bylo zajímavé, že by ty nepřátelé postřílel a potom by ty mrtvoly rozstřeloval, tak by se mi líbilo. To je jedno. Takže jdeme jít na základnu. Základna nás čeká. A já jsem mohl říct ještě jednu věc, dobrý, jdeme prodat tady ty věci, tak. Nejdříve zbrojíře, takže pryč s těmihle věcmi. To je tady jedna věc, to nejde identifikovat. Takže tady. Taky nejde identifikovat, už mám 15 000. Aha, tak to je krása. Tak to je tady úžasného za věci. Tady z těch vajponců nic nepotřebuji, armor, to tady zrovna nemá, co bych chtěl. To bych musel protáčet. A tady jdeme prodat pistoli, jinak třeba je tady plasma launcher, takže ten samozřejmě připadá úvahu, že by ho koupil. A pak je tady ještě jeden. Ten dává 29 až 47. By hrdina utočil. Měl bych na něj. Chtěl by to prostě ty biochipy verzly, ty duště na nějaké vydělávat. A dám ho místo třeba nějakého tady tohle biochipu síly. Koupím ten biochip verzality nějaký ten za těch 17 000 nebo kolik to stálo, třeba ho tady teď bude mít. Já se jdu jenom podívat. A tady nějaký super biochip of dexterity. Ten stojí třeba 6300 a přidává k dexteritě. Tady ten knowledge 4050. No, tam jste v minulém díle nějakém z těch předchozích viděli, kolik stojí třeba ten biochip verzality, stojí okolo 17 000. Verzality, no. Tak, jdeme si ničit.
Jak vypadá jinak mapa, že by se tady podohodalo nějak zorientovat. Mapa ukazuje. Jo, tak a to budu muset nějak tady tím směrem do středy zase, dobrý. Tady mi pozbíl ty věci, co jsem tady nechával. Tady jinak nikde jinde bych nic není, ale tady to se za příšeru. Jo, to je ten sezonic spawn. Dobrý, sezonic spawn, takže v pohodě. To jsme zase pokračovali, ale nic mě přísil. Launcherem se daří všechno bez problémů. To pak není žádný problém ničit. Tak jdeme ještě zabije trejky. Jiný. To byl jeden. Bude zase další. Yes. Tak to byl zničený. A články. Yes. Tak. Takže... Jasně, tak jde. Já se krásně do toho armorečky tady až mi nějaké úžasné věci, co mi nějaké články, tak pojď. Tu máš. Ano, konečně je po něm. Aha. Hurá. Tak. Takže jdeme hezky na to. Na to ničení příšer. Je druhý nové a ještě tady, když horšku vyzvat. Tak, články sbírám. Už budu mít snad brzo, vyzvám na to budu potřebovat, Tak, to bylo. Znači brzo je tady dobrý domenčí. Tak pojď. Ale já je můj stříznaj. Ujej, tak myslím. Sikra. Ale jak to zničí sikru. Tak, krása. Dobrý. Tak. Takže rozbíru zase nějaké věci, co budu prodávat. Že by očipy vrzali ty, tu už budou brzo v nedohled, teda tu už budou mít brzo, tu už je v nedohled. Vlastně už to bude brzo, takže to je v nedohledu právě že naopak, že už to bude to nevidět, takže to bude, než to ještě v nedohlednu, brzo bude mít hodina, vytouženou posilu v podobě dvě čipu vrzlety, oje, co si máme zase. Tak, teda to má to je. To mě trošku osmáhlo. Magnet? Magnetou. To není plazma, to je magneta, to je magneta. Ne, já to říkám, tak když je ta zelená magnetická zbraň, tak to znamená, že to je nějaká magneta, nebo střílí magnetismus, nebo co to střílí, no prostě zelené gumové mrvíky, tak to mi to tak nějak přijde, ale je to nepříjemná zbraň. Dobrý, jdeme zase pokračovat. Yes, to máš. Příšený, pojďte Dostanete na mě. Ještě, jasně. Co abych tu hrál, tak za hry na to nevím. Mám totiž dostatek her, co budu v budoucnu hrát. Takže já se o hry už nestarám. Spoustu her mám ještě z herních časopisů, takže po té stránce v podstatě jsem docela dost dlouho zabezpečen. Že mám jednak co dělat, co budu moct dělat. Myslím, že tam mám ještě nějaké hry krabicově. Že to bych tam když tak měl. To se mě také. Mám tam třeba i Deus Ex, ne, on je těch her fakt hodně. Co jsem si už koupil.
No to, což bylo, kdyby směl kupovat zase nějaký herní časopis, který tak to udělám. Kvůli tomu, že by tam třeba nějaká hra byla a bych si třeba a počítal. Proč ne? Takže teď se nějaké orientují v tom, co by v těch časopisích bylo. Takže mu se podívám, myslím, že se nějaký vyšel. Takže bych po nějaké třeba sáhnu po nějaké nové ten. Tak, to si zodnesl ty parazite. Dobrý. A Co dál, nic. Ano, on je tady zrovna jeden, tak by byl schovaný, tak místo toho, aby hrdina získával nějaké hroupa články, to teďkon více vystřílí. Konečně získal, takže v pohodě. Tak, to mi zase dal. Tak. Jeden z nich zničený, teda to má vyřízeno. Mad Monster, zvláštní název pro příšeru. Ona má zrovna takovou hezkou modrou barvu, ta příšera. Ten Mad Monster. Máme ještě nějaký hnusák, yes. Teda to má zničené. Máme další zničené, krásně vyřízené. Hrdinu se nějaký zbroj. On má zase zničeno a to se mu je už opravdu. Máme zase na tučky skoro. To ještě bude mít na tučky, pak by nebyl chráněn, to nejde. To musí mít jako na základnu, mít to opravit. Takže, to je to má, nice, krása. Tak co na základně, ale on by tady měl dyšťák, jedna ze šesti, tady ten freezer a on má teď 3 z 5. To by tam byl jeden článek freezeru. Ještě by se do inventáře něco vešlo, takže rozhodně to nechám zatím. Tak, krásně ho zničil. A co tady? Tak, hustě, ale jen kukulej. Tak, se nádhera. A tak, pojď. To je ta Marmored Killer. Come on, Marmored Killer. Yes, yeah. Dem. Tak, slyším cvrčky. Yes. Co dál, tady. Goodbye. Tak, byl zničen. Haha, krása. No, takže aby to nejenom čekají na rozlouskání, budeme mít z nich nějaké skvělé věci snad. Jak si vidíte, tak třeba tady ve spejzeku ty příšery nemají jaksi tak nějak magickou podstatu, ale hlavně energickou. Že tady je to samozřejmě na základě energie, magie jako takové, ale prostě energie. Že třeba střílí tu magnetickou energii, plazmovou nebo tu ledovou. A tak nějak z toho výváři prostě vyšli. Ta příšera to prostě jak dokáže tu energii akumulovat a vytvářet. Že i pak vrhá a hrdina tento má zase, no prostě jako nějaký rejnok, že když se tu energii vytváří a třeba znáte rejnoka ze země, to je
jasná věc, úplně normální, ten Reynok prostě střílí, no, teda dělá elektrošoky, když se ho třeba někdo dotkne, tak mu může dát ránu. No a asi, jo, že hrdinák, no, ty má zase čánky. Má energie na baterii a ne na nějaké ústroji, jako mají třeba Linuxy, tak třeba ty příšery mají něco podobného a prostě je to silnější. A tak některé ty příšery, ty tam samozřejmě dělají zase to, že dělali hnusné věci právě tím, že dokázali střílet nějakých těch svých kanonů, tak některé příšery tady ty čánky používají také. To je hustý to, že máš prostě jako nějaký Reino, který střílí tu energii. Jaké to má třeba kanon, že střílí tu energii, takže tím, že si dopije jenom tu manu a ta energie se může vytvořit. Přijme věc, jestli tu máš nějak nasa. Tak, rozjím. Tak to jako bude hrmet nějaká lepší? Ne, to není nějaká lepší. No, nevadí. 16 000, takže s těmihle věcmi, co teď mám, už jdu na základnu, jdu je prodat. A za vydělané peníze koupím první čip té verzality. Verzality. Štít prodat, tady prak. To penízky hezky nabíhají, tak už na to máte, takže jdeme kupovat čip verzality. A jasně takhle, tak. Šrubu identifikovat, jak pak bude z těch úžasná, no nic moc. Hrdina má lepší, 4 body, jo. Tak ještě tady kuši 18 000. Za to by ten čip verzality už mohl být, už mohl být. A já jsem koukal, ty biochipy ty přidávají až 15, takže jdeme se tady podívat. Biochip verzality je tu, ale ten přidává jenom 3 k těm atributům. Dobrý. Takhle, to uložit a dokonce to jdeme nahrát. Takže nějaký biochip verzality, biochipy. Ale tam je tady biochip knowledge. Super biochip of knowledge a přidává knowledge 18. Ha. Takže ještě odneme hru, to nejsi. Snad už tady bude ten biochip verzality, nikdy nic. Žádný den není, dexterity, je to akorát super biochip, to nechci. Tak, co pak tady, tady ten biochip, a jo, tady to energy, ne, super biochip of energy, on přidává 49 k energii, o, nechci, tak nevím, jestli to zase rovnout. A co tady, a biochip verzality. Tady to je biochip verzality, tady žádný super biochip, 8000, přidává k verzality 5 bodů, to je málo, potřebuje ještě více. A teďkon, biochip verzality, no to ne, 3 body, to je málo. A jaký super biochip, tak teď, tady nic. Tady nic není, pane bože, tady nic není. No. Tak, to třeba tady, tady nikde nic. Tady dám ještě Lurgin. A tady? Protáčím, jde to nějak pomalu. Akorát nemůžu najít žádný úžasný, jaký bych chtěl. Co má být tohle, jak to, že se hrdina objevuje tady? To je nějaký bug. 16 000. Ne?
Shadow Lord Gamer. Tady to bylo, já jsem dělal ten pod tím. Takže to bylo autosave, to jsem nechtěl. A tady nic. Co je tohle? Antiplasma. Ne, i ty Lord Gamer, jdeme se podívat dále. Tak ukáž, co tady bude úžasného. Že by tady už byl, jo, nějaký verzalice by tu byl, ale zrovna ten, který jsem chtěl, tak to ne. Tak, dále, dále, dále. Tady nikdy nic, takže dáme ještě load game. Nedá si nic dělat. Zase nic. A teďko na ně mám nějakou smůlu spíš. Tak šup. Už tady bude. Ne, není tady. Ale verze je ty super biochip verze je ty, já chci, ale je tady nějaké ty čipy. A no, tady je, ne? Je biochip verze je ty, takže tady ten přidává plus 9 k všem atributům. Takže bych ho koupil. Jo, mohl bych ho koupit, ale tam byl nějaký, který dával 11, takže ten nebudu kupovat. Ono by to možná i stačilo, ale mám ještě něco více peněz, takže jdu se podívat po nějakém lepším. Třeba to bude chvíli trvat, no nic naplat, vyplatí se to, uvidíme, co z toho vypadne teď. No. Tak. Takže tady jak nic není, co? Bude tady nic není, fajn. To se nedá nic dát. A tak. Zase nic, ještě loudem, ještě loudem. Co tady? Nikdy nic? Ale nějaký bioči verze je to, no, to je zase nějaký obyčejný. Ale už se blížíme k nějakému tomu supertipu. Když, co bude tady úžasného, tady nikdy nic není, takže jdeme rád za Solar Game. Yeah. Tak, a co? Je, yeah, tady biochip of change. To je zase nějaký ten biochip changování té dexterity nebo čeho. Strength and dexterity, jde nějak changovat. Nechci. Tak, další várka biochipů. Zase nic, tak. To nevím, jak jsem to točil dlouho předtím. Teď už by tady něco z toho mohlo být. Tak. A tady nic. No, tak znova. Jdeme dále. Co pobude asi tady? Tři. Přidávám k atributu, to rozhodně nechci. A zase nic. Ach jo. Teď už to musí mít. Takže to... Bude to nikdy něco, nikdy nic. Dobrý, takže dáme to zase znova. Tady je něco, Biochip of Change, to je zase nějaký typ changování strange a knowledge. Já bych na ně měl, ale kupovat je nebudu. Je, tady jsem přidává 17 knowledge. To je hodně slušné. Takže bych řekl, že to třeba bude přidávat něco podobného, třeba nějaký ten biochip Verzality, jak scháním. No, Verzality, super biochip Verzality, tak. Super biochip Verzality, já jsem to říkal, možná už to hrám docela dlouho, ale prostě každou chvíli už tady nějaký bude, předtím tam byl, ale to jsem ho právě nekupoval. Biochip Verzality, no zase nic, no škoda. Já mám času dost, tady už nějaký bude.
Chipov energy, to ne. Bylo chipov energy, ne, bylo chipov energy, ne. A zase nic. Já jsem to musel nějak přejít, ne, možná jsem to nepřišel. Každou chvíli, to nějaký bude. Oni tam možná místo tamto v tom kolu štěstí této hry byly místo toho tam ty biochipy té změny, takže možná jsem to přišel kvůli tomu. Možná to je. A je, to není ono, to se nedá nic dělat. Takže jdeme zase loadnout hru. A co tady? Nic. Kde nic, tu nic, tak. Musíme pokračovat. Tady něco bude? Ne, tady nějak nic není. Nic tady není. A co tady? Už tady něco bude? Ne, zase nic. Takže zase nic. A nic. Dobrý, tak jdeme ještě. Jaký by to byl, ten přidává 5 k těm atributům. A to nemám zájem. A zase nic. Prostě nemohu najít takový, jaký bych chtěl. Ach jo. Takže. Nějak nic. Hra. Nějaký biochip verzalice. Nějaký fighting skill. To není verzalice. A já vím, jak vypadá tento verzalice, ale prostě se nedá nějak nic dělat. No, dobrý, takže je knowledge, zase nějaký luxusní. Biochip knowledge, no já nechci knowledge. Verzalici jsem scháněl. Konečně už to nějaký bude. Bude nebude. Smula. No jo. Nic na plát. Pokračujeme. No tak je to zase lepší než vrátniči ty příšery, takže aspoň se můžu podívat, co tady mají všechno možného za biochipy, ale pořád ten verzalit je pořád nějak uniká. A to je fighting skill, biochip of fighting skill nějaký jednoduchý a dexterity. No jo. Tak co? Bude tady? Nikdy nic. Takže ještě znova. Uvidíme? Neuvidíme nic. Prostě nic. Nikdy nic. Tak. Se dá nic dělat. Není. Bude tady? Není tady. Dobrý. To je tady fakt super. A tady je konečně nějaký biochip. Verzality, no ten přidává. To není super biochip verzality, ach jo. Jdeme tady ještě. No, a co tady bude teď? Je, zase nic. Je, dobrý, pokračujeme. Pokračujem. Co tady bude dále, nebo co nebude dále. Nic, zase nic.
Tak zase nic, no. Tak zase nic, dobrý. Tak nic. A teď? Ne, není tady. Není tady, není tady. No, škoda. Tak co, už tady bude? Zase nic. A ten byl verzajetý, už tady bude, už tady bude, už tady bude. Už tady bude. Je tady už? Ne, není tady. Není tady. Nevadí, nevadí. Nic. Ale já... Kam by mohl zmizet? Už tady musí být, už tady musí být. Ale tak já vím, že on tady zase nějaký bude a já ho třeba nekoupím, protože třeba to bude dávat málo bodů, ale můžeme to zkusit, jestli tady nějaký bude, tak jsem s ním, už tady nějaký má být, už, protože mi to tady už nějak dlouho, ale tady nějaký je, teď ten přidává 12 ke všem atributům, no konečně něco, takovýhle jsem chtěl, dobrý, takže tady ten tady beru, ale ještě na něj nemám dostatečně, chybí mi na něj 200, takže jdu prodat tyhle ty skilly, co mi tady ještě zůstaly v inventáři, takže ty prodám tady tomu paňákovi, tak tady můžete vidět zase přibytek nějakých skillů, žádné nové tady nevidím, ale jdeme pro ten biochip, mohl jsem jinak prodat ten biochip jako takový. A jasně, prodám tady tenhle, takže ho prodám a tady ten koupím, tak hrdina, teď používá všechno to úžasné, tady má teď navýšené, takže staty má navýšené, takže v pohodě, to by bylo. A tak jinak, takhle to vypadají ty staty, že má pěkně naběhlé, to je super, strange 81, knowledge 143. Takže s tou knowledge, s tou si už rozhodně poradí s nějakou z těch zbraní, tady s tou ještě ne, to potřebuje 167 knowledge, tady ten kanon ledový, tak ten by byl střední, střílí 35 a 64 a tady 28 až 44, 30 až 50, no. Takže jdu to navyšovat, těmi biochipy verzality, ještě třeba takovouhle zbraň, aby pak hrdina mohl bez problémů ty příšery ničit. Teď už mám tady co dá co dělat, takže lidi, já se tady s vámi a Ražerm rozloučím, takže pokud tedy chcete, tak toto video ohnete, napište u něj třeba také nějaký komentář, když tak děkuji. No a taky dejte odběr, samozřejmě jestli chcete, já vám ho dám třeba také, takže, jestli chcete, tak se teďkonc mějte, uvidíme se v dalším díle, toto byl zase další díl průchodu skrz hrou SpaceX, já jsem rád, že budete hrdina Fictax. Takže jste lidi, mějte, uvidíme se třeba v dalším díle, tak se mějte, ahoj. Já režim se sám loučím, ahoj.